Pane Kameníku, konečně se vám po dlouhé době podařilo střelit branku, tak věříte, že se to dneska prolomí a budete už takhle pokračovat? Tak doufám, že ano, jako samozřejmě jsme na to čekali dlouho a všichni jsme zatím šli, to odhodlání a ten hlad po té brance u těch kluků byl prostě velký, takže byla otázka času, kdy to protrhneme. Jsem rád, že to bylo zrovna v tomto zápase a samozřejmě těch příležitostí, které jsme tam potom třeba i v závěru měli, bylo něco víc a mohli jsme to utkání strhnout na svoji stranu, nicméně prostě ten bod doma bereme a chystáme se na další zápas s Olomoucí. Jak sám říkáte, tak ten bod berete, ale Plzeň byla asi dnes poražení, že? Tak dalo se to ještě lépe řešit. Tak samozřejmě byla, protože ty příležitosti, které jsme tam měli, tak se dali trošku líp využít a z Plzní, pokud se do těch golových šancí dostanete, tak je musíte proměnit, abyste ten výsledek zlomili na svoji stranu. Jo? A ta jejich kvalita, která tam je, kombinační kvalita, tak samozřejmě jsme se trošičku nechali zatlačit a nějaké šance oni tam měli taky, ale díky naší defenzivě a Rakimu dneska, tak jsme to zvládli. Vám se dneska ale vykartoval Jiráček a už takhle máte velkou marotku, tak jak to budete příště lepit? No, tak do zápase s Olomoucí ještě dlouhá doba a uvidíme, jak ta situace bude, třeba další hráči doskočí a já si myslím, že si poradíme.